Lidi, lidi, tohle je brutální, já nevím, jestli to dám do konce. Ale všimněte si, že tam lítají. Že tam lítají v pozadí. Že tam lítají vlastně ty slova. Přímo namapovaný do té písničky. Je to fakt dobrý. Je to kešky, já to zkusím, co to prostě dám, ty vole. To skóre bude na hovno, ty vole, ale já budu rád, když to dojedu. Já budu rád, ty vole, když to dojedu! Ty vole, to bylo těžké, 70% skoro. 70%, ale 24. pozice je dobrá.